Ano, na Rádiu 1 začíná další díl pořadu Inklubátor, tedy pořad věnovaný mladé, klubové, neprofesionální scéně. A protože od mikrofonu vás zdraví Petr Koral, tak jak jistě víte, vždycky jednou po 4 týdnech, ať už tu jsem já sám, anebo s kolegou Bohušem Němcem, tak se snažíme trošičku zpropagovat klubovou českou tvrdou scénu. Dneska jsem tu sám, omlouvám tímto kolegu Bohuše Němce, protože má nějaké pracovní povinnosti, tak doufám, že se s tím poradím i takhle solo. No a protože když děláme inkubátor s Bohušem Němcem, jak už jsem vysvětlil, dneska jsem tu sám, omlouvám kolegu ještě jednou, tak je to vždycky věnováno nejenom české tvrdé scéně, klubové scéně, ale pokaždé máme i nějakého hosta. No a výjimkou nebude ani ten dnešní díl. Já už tu vítám zástupce pražské kapely VOH. Tak pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás o představení se jmenovitě a přiblížení vašich rolí ve skupině VOH nebo VOH. Jak to mám vlastně říkat? No, my říkáme VOH, tak VOH. Dobře. Takže kdo je kdo? Tak já jsem Lukáš a v kapele zpívám. Láďa kytara. Petr taky kytara. Petře, musíš k tomu mikrofonu ještě blíž, seš daleko. Petr taky hraju na kytaru. Kdo chybí tady dnes? Chybí baskytarista Richie a bubeník Libor. Uh-huh. My si dneska budeme povídat mimo jiné o vašem novém albu, a samozřejmě i něco trošku víc o kapele, nicméně, aby si posluchači udělali obrázek, s kým mají tu čest, tak si pojďme pustit první ukázku, bude to titulní věc toho alba, která se jmenuje Hledat odpověď. Odpověď a skupina VOH, jejíž 3 zástupci z 5 tady jsou se mnou ve studiu. Tak já poprosím třeba Lukáše zpěváka, aby se teď chopil mikrofonu a vysvětlil mě a samozřejmě i posluchačům jednu věc, protože vy už toho máte za sebou víc a pamatuju si, že jste hrávali dočista jinou hudbu, ostatně název zůstal, ale tehdy ta zkrátka VOH znamenala něco jiného, dneska je to Victims of Hate, tehdy to bylo, jestli si dobře pamatuju, velmi obézní hlava, že? Dobře si pamatuješ, bylo to tak. No, ve velmi obézní hlavě jsme hráli v poněkud jiný sestavě,
byla to kapela, která vznikala, když jsme ještě vlastně byli na základní škole a byl to takový klasický český punk. No a jak došlo k tomu, že se to začalo ubírat postupně někam úplně jinam? Já myslím, že dneska je to hodně jinde, že opravdu jako s klasickým punkem to nemá nic společného. Souviselo to jenom s personálními změnami, anebo i s tím, že prostě tak nějak, jak ten muzikant v úvozovkách stárne, tak se vyvíjí a chce dělat něco jiného. Jak to bylo u vás? No já myslím, jak říkáš, oběma těma aspektama, no určitě to je tím, že člověk začne poslouchat jako spoustu jiný muziky, metalu, krastu, hardcoreu a prostě se dostane tak nějak tam, kam je mu to nejblíž a ten punk prostě tam furt jako máme, nicméně děláme to prostě tak, jak to cítíme. Když říkáš, ten punk tam máte, tak řekněme, že to je jaksi filozoficky, ideově. Jak chápeš punk? No, jako určitý vyjádření nějaký svobody, takový i trošku legrace v tom, že prostě to může hrát téměř kdokoliv, kdo prostě má nějakou chuť něco tvořit a něco nějak prostě hudebně se rozvíjet a něco dělat. Tak co se týče toho, řekněme, klasického punku, tak to určitě, ale já myslím, že třeba to, co děláte dneska vy, tak to už asi úplně každý hrát nemůže. Tak to děkuji za pochvalu. Tak, pojďme hrát opět z alba Hledat odpověď, teď přichází skladba Černá armáda. We'll be right back.
Černá armáda a další píseň skupiny VOH v dnešním vydání Inklubátoru na Rádiu 1. Já připomínám, že její zástupci tady se mnou sedí ve studiu, takže si povídáme o kapele i o té desce nové, ze které si hrajeme, to znamená hledat odpověď. Já se vás zeptám takhle, je to otázka v podstatě hloupá, ale přesto ji položím. Myslíte si, že ten hudební vývoj, který jsme si tady popisovali aspoň trošičku, tak že se jakoby už teď usadil, že jste dospěli někam tam, kde se cítíte dobře, anebo se to může ještě vyvíjet nějak výrazně jinam? No tak myslím si možná i za všechny, že během času se každý nějak vyvine, takže nemůžeme s určitostí říct, kam to dospěje. Možná zpomalíme, možná zrychlíme. Kdo ví? Ostatní kývají na souhlas. No nicméně, ale když se zeptám, jestli tam, kde jste dneska, se cítíte dobře, takže mi asi řeknete, že ano. Kdyby jsme se necítili, tak bychom nevydávali novou desku. Jasně. Když už jsme u toho, jakým způsobem ji může nějaký posluchač, který teď poslouchá Rádio 1 a neznal vás třeba do dneška a zaujalo ho to, tak jak má postupovat, když by tu vaši muziku chtěl? Tak stačí napsat na náš kapelní mail voh.praha@seznam.cz anebo je k dostání u CCK Records, který nám tu desku vydával. No, anebo předpokládám, že asi na koncertech. Anebo na koncertech, samozřejmě to je nejlepší. A ty kontakty asi, pokud si to někdo nezapsal, tak předpokládám, že najde na nějakým vašem profilu nebo stránkách. Máme Facebook a máme i Benzon, normálně Voh. Jasně. VOH, Victims of Hate. Tak, budeme si opět hrát za chviličku, dáme si další věc, jestli se dívám dobře na své poznámky, tak by mělo přijít V zajetí mamonu a ne, vidím blbě, věřím, tak teď kejvají na souhlas a když už o tom takhle hovořím, už když jsem zmínil třeba i tu písničku, kterou si dneska nezahrajeme a už to vyplynulo i z těch skladeb, co jste prozatím slyšeli, tak já myslím, že vy jste kapela, která klade velký důraz i na texty, nejenom na muziku, tak bych byl rád, kdyby někdo z vás se ujal slova a vysvětlil třeba, jaké poselství by skupina VOH svým posluchačům ráda dělovala. Tak jsou to všechno takové osobní pocity o tom, jaký životy tady žijem a co se kolem nás děje a skladba Věřím konkrétně o tom, že furt věříme v to, že tento člověk ještě tady tak nezničil a že ještě možnost normálně dál fungovat v nějaký symbioze s přírodou třeba. Buďme optimisty. Věřím a skupina VOH. We'll be right back.
Stále posloucháte Inklubátor, stále posloucháte takovou malou prohlídku nového alba skupiny VOH, které se jmenuje Hledat odpověď. Tohle byla skladba Věřím. No a já pro dnešek po čtvrté a naposledy využiju toho, že větší část skupiny je tady se mnou naživo ve studiu a ještě zkusím vyžebrat v úvozovkách nějaké informace. S čím se potýká kapela vašeho ražení v současnosti jakoby s největšími problémy? Na co byste si naopak postěžovali? Teď to není o tom, čím se můžete chlubit. Tak asi nejhorší zážitek teď byl, že jsme museli vyklidit starou zkušebnu a přemístit všechno do nový, tak to nám trošku zkomplikovalo situaci, ale teď už to snad bude dobrý a budeme zase dál pilně zkoušet. A předpokládám, že i hrát naživo. A hrát, to taky rádi hrajeme naživo. Jak to vůbec máte jako VOH, jak v průměru teď často třeba vystupujete? No, teď to bylo takový trošku složitější, respektive furt je, protože já očekávám přírůstek do rodiny, takže jsme takový trošku limitovaný, nicméně tady Láďa za nás řekne, kde teďko se budeme chystat v nejbližších době hrát. Ven s tím. Takže nejdřív budeme hrát vlastně 3. října, to bude Praha, Modrá opice se skupinou Diphtérie, děkujeme. Dále to bude 16. listopadu, což je neděle. Pondělí je státní svátek, takže všichni můžou dorazit do Odolené vody, restaurace Opera. Kousek od Prahy. A do konce roku máme ještě plánovaný jeden koncert, což bude 6. prosince, taky Praha, to bude upřesněný. Všechno najdete na našich stránkách, buď facebookových, anebo benzone.cz/VOH. Vy jste mi ale říkal ještě před vysíláním, že vůbec byste nepohrdli nějakým člověkem, který by vám s tím scháněním hraní případně pomohl. Je tomu tak? No, tak určitě tomu tak je. Budeme rádi, když se nám někdo ozve a pozve nás prostě na nějaký koncert, který bude pořádat, který bude stylově ne nějaký stejný, ale aspoň trošku podobný. A podmínky jsou prostě jednoduchý, zahrajeme za cestu a za nějaké občerstvení, to se prostě dokážeme domluvit. Ode mne dvě poslední otázky. Ta první se bude týkat, řekněme, vzdálenější budoucnosti. Teď nemyslím opravdu ty nejbližší koncerty, ale co by se mělo kolem vaší skupiny dít v horizontu, řekněme, nejbližších měsíců nebo případně až příští rok? Co je v plánu? No, asi budeme zkoušet. Už máme rozdělených pár nových věcí a pokud možno koncertovat. To je asi tak všechno, možná Lukáše, něco? No možná v nějaký klip, vzhledem k tomu, že teď máme novýho bubeníka, tak asi hlavně budeme zkoušet. No a ode mě otázka číslo 2, ta se týká té závěrečné skladby, která už je tady připravená, protože ta je v angličtině a není tak docela vaše, je tomu tak. Je to cover od Nailbomb. Jistě každý zná Maxe Cavaléru, takže netřeba nic dodávat. No já myslím, že jo, co vás k tomu vedlo, že zrovna Nailbomb? No, všichni máme Nailbomb rádi a náš bubeník Jirka s tím přišel, jelikož on nemá asi nejradši z nás. Tak pánové, ať se daří. Já děkuju za návštěvu. Děkujem. A tady už slíbená pro dnešek poslední skladba od skupiny VOH, skladba s názvem Wasting Away.
promiňte, jsem tak trochu překouřený. Skupina VOH.